Říkám, že bude pár zamil. To je luzi. Kámo, kdyby mě dal v píči zabil. Ty mi... Jak dlouho máš plán tady rozšiřovat hoaxy v tomhle čitě? To ti opravdu musím dát ban. Sejbl to kladivo. Pušuje. Nice! Chrbete se takzvaně hovne. Ne, imagine, pičo. Neříkej mi, že tady někdo třeba. Na, jo. My guy. Was? Was ist das? Oni týmujou, pičo. Ale nazdar. Rest in peace, little bro. Kamo, co si tam healuje ten týpek, až jak jsem dal jeden hit? Že tohle bude totální cringe, jak prosme není v ty kouně? Neutekl reálně. Utekl, pičo. Jsi říkal, že jsem někoho viděl. Aaaaaah! The fuck out, little bro. Okay, ready. Let's go, Victory Royale. Jen jedničku. Ale jdu na ten, ale jako... Viděl jsem konec. Průběh tak na půl. Nevím, jak to skončí, to zpamatuju. Co vzal, ne? Co? Čo? Co? Little gypsy ass? Jo! Pičo, pipipipi, bud! Kundo! Jsem věděl, že nemám šanci ho volat nějak jinak zabít, než mu skočím do držky.
Forger. Co je lepší, jestli ta uzina nebo ten twin, ale mně přijde, že ten twin střílí strašně rychle. Takže jakmile prostě to pomyslíš, tak seš v obne. I'm on up. I just wanna... I just wanna run. 7-7-7. Okay. Vážně odhodil ten box s těma splashama někam do píči, jo. Tam. Ne! Jo. To je za vymrdanou trosku, kámo. Tam je třetí týpek, ona zase nespoňuje, vymrdám ležet. Tohle je největší nula, ale kámo. Jak to není moje? Skop, ty píčo, kámo, zasraň čuráku. Nebyl náhodou tady ten, jaha. To nehitlo. Jaký to má range? Já proti cigaru nic nemám, já jsem sám řekl, Gypsy is the best, I love them. Ty kundo. No pojď. Tam jsem jak nastřelil, že se... To má redeploy. Myslím, že to není fare na hry deploy. Neříkej mi, že bude nejlepší hráč, když se celou dobu schovává jenom. To mě jako jedna. Tady tam mám pokoj na chvilku od něj. Edit, něco. Aha, počkej. Kamo! Můžeš mě říct, jak mě on do piči může dát hit a já jdu ne. Kamo, Timby, ok, takhle se tady nachováme, já prosím tě, díky. Tenhle stream, tady na tomhle streamu nechám, já si zmoštím. To je family friendly stream. What the fuck, bro?
Ale family stream, takže get the fuck out of here.